V sobotu 6.10. se určitě stavte v salonu Petry Měchurový, protože tam představí novou kolekci účesu s názvem Flow. Přehlídky budou probíhat od 5:30 a od 6:00, no a to vše v rámci design bloku. My tam s Toxic zahrajeme speciální akustický set. Je, Kláro, mě došla baterka. Ale to je v pohodě, tak to, co mi udělali u Petry v salonu za účest, to uvidí lidi v sobotu, ne?